Takže dnešní video bude o MHD neboli městské hromadné dopravě. Můžeme si říct, o jakých prostředkách se dneska budu bavit. Budu se bavit převážně o autobuse a o vlaku. Většinou o autobusu. Musím říct, že autobusy v našem okrese jsou jakože dobré, jenomže řidiči, zpoždění a klima v autobuse a všechno možné, to se nedá pochválit už vůbec. Zaprvé musím říct, že většina řidičů je protivných, když jim dáš třeba víc, než to stojí, že když musí vracet. Já, jakoby, mě jízdenka stojí 9 korun, jakože slevněná. No, když mu dám 10 korun, tak to není zase tak jakože blbé. Ale když mu dám 20, nebo nedej bože papírovku. No, papírovku jsem dával jenom jednou. Ale musím říct, že moje první cesta autobusem byla hodně výdělečná. Bylo to v první třídě, když jsem jel sám prvé ze školy. To bylo někdy na začátku první třídy, když jsem jezdil autobusem. No, já jsem právě, že nevěděl, kolik to stojí. A já jsem měl u sebe kilo, jo? Stovku. Tak jsem mu to dal a tenkrát vstupné stálo ještě 4 koruny teprve. Vstupné. Jízdenka. Takže mě měl vrátit 96 korun. A víte, kolik mě vrátil? 108. Takže já jsem měl jízdenku zadarmo prachy na další dvě jízdy. Jakože vyplatí se, jenomže stálo to první 4 koruny, potom 8 a potom 9. Takže nevýhoda. A já sice jezdím celý první stupeň, když teda není červen, květen, to jezdívám na kole, ale já jezdívám autobusem. A když chcete nejvíc nasrat řidiča, což je jakože potřebuji snad vzít kolobku. Jo, když si vezmu koloběžku do autobusu, co je na jízdním řádě povoleno u všech autobusů. Já vám ukážu, o jakou kolobku mám řeč. O tuhle. Že tuhle si s dovolením beru do autobusu. A řidiči jsou opět protivní. Určitě mám, musím říct, že řidiči nezastavují prostě na zastávkách, na kterých, a když tam stojí, že jakože u dveří. I když tě moc dobře vidí při to zrcátko. Já prostě jsem z dědiny a mám, prostě když vystupuju třeba sám, tak oni tam mají takové to zrcátko, které se podívají. A oni se na mě podívali a prostě nic, jeli dál, tak já prostě musím od něho otevřet dveře. A víte, kdy mě otevřelo dveře? Asi 40 metrů za zastávkou. Super, to potřebuju přes celou dědinu jít, vole. Ještě k tomu, že třeba červený hlídak prase a vole, on si nezastaví, protože já jsem nevěděl. Jo, jedno autobus mého kámoša málem srazil. Super, to když jel z Veslí na Hodonín. No, ale řidiči jsou celkově tacoví. Ne všecí, ale většina je takových jakože otravných. Další věc. Já jezdívám ze školy dvoma busama. Jeden je 13.03 a druhý 13.19. První se budeme bavit o tom 13.19, jo? Tam jezdívají dva řidiči, to jsem si jako všiml za celou dobu. Ten 13.3 jezdívá po každý jiný, ale těch 13.19. Tam jezdívají dva řidiči, jo? A jeden, prosím pěkně, dojíždí tak 13.20 a druhý tak 13.10. Jenomže u toho řidiča, co to ježdí tak 13.20, tam ještě tak do 25 čeká. A i když teďka vyvěstej se dělá nový kruhář, že stejně tam stojí na semaforu. Takže nikdy nevíš, jestli se vyplatí tam čekat, když horko. Chceš do klimatizovaného autobusu, tak nevíš, jestli tam jezdí dřív, nebo radši pozdějiš. A teď ten 13.03. No, tam jezdívá hodně busů. No, to je přervané boomrama. Že bych já to bych nespočítal, tam je tolik boomrů. Když jsem třeba kolem Vánoc se dozvěděl, kdo, co má celý autobus na Vánoce, jestli má kapra, nebo rybí prsty, nebo řízek. No, ale to bude v dalším videu u lékařů. Potom tady máme malé děcka v buse. Byl třeba otrávený ze školy, prostě nevím, dostanu pětku třeba, nebo prostě sunavený, no. Opravdu potřebuju poslouchat dvouleté děcko, jak dělá. Ne, nepotřebuji. Díky. Děti malíky tam vřeskají, ty vole. No, mě bych vraždil teda, co? No, ale to není tak hrozné jako boomři v buse. Vezmu, že jedu někdy třeba večer. Prázdný bus. To se mě jednou stalo. V autobuse byli tři lidi. Tři. To je klíčové slovo. Jeden seděl úplně vzadu, nebo vlastně oni byli dva vedle sebe, si byli vzadu, to byli asi si, nevím, buzeranti. A byl tam jeden boomer, který stál vepředu u řidiče. A já jsem byl v půlce buse. No, přistoupila taková 50letá paní, nic neřekla a prostě si ke mně sedla. Já jsem na ňu čuměl. Sice jsem jí chtěl něco říct, ale jakože ona si dala sluchátka, takže k čemu mě to bylo, protože vás nemluvte na lidi, co mají sluchátka.
Oni vám nebudou odpovídat, jo. Když 50letá sluchátka to nedává dohromady, ale jakože... Jo, a navíc ona jela ještě dál než já, takže já jsem si dovolil to, že jsem jí jakože řekl pozor, ať uhne, že potřebuji vystupovat. Že jsem měl jsem jí chudí říct, my se známe, nebo proč si dáš ke mně. To bych jí radši řekl. Ale jakože, proč to děláte? To je prostě nepochopitelné tady toto. Stojíš na obrovském parkovišti, je tam jedno auto a dojedeš tam a ty to dáš vedle něho. To je mi to stejné, to prostě si řekne, že nějak postupně zapomněš místo, tak běž do prdele. To je jakože, ne. Teďka máme teplotu v buse. V zimě, když je venku, no tady minus 5 úplně nebývá, řekneme, že je venku minus 1 nebo prostě strašná zima. Strašná. Prostě je venku zima. Dojdeš do busu a tady vidíte ten 20-stupňový prostě, ta 20-stupňová teplota. To je prostě na nemoc. To na nic jiného není. Ale jakože prostě to klima tam, to je něco strašného. A pak z léta je venku, nevím, 30 stupňů a v tom buse je kolikrát ještě víc. Ta klima, když je to vřeš okýnko, no ty vole, už to na tí boomer, že na něho táhne. Prostě to cestování MHDčkem je kolikrát nevýhodné, ale jakože celkem se si i zdražuje, jakože musíme si to takhle říct, jo. První, druhou, třetí třídu jsem platil 4 koruny. Já jsem měl takovou tu kartičku, takovou tu, prostě tu, co mám třeba na 3 měsíce nebo tak, ale první třídu jsem si to platil, jo. 4 koruny, 8 korun za den, když jakože jezdím takhle, no. Potom se to zdražilo na 8 korun, takže 16 za den, to už jsem měl tu kartičku, takže mi to stalo tak 3 koruny, ta jízdenka. A v páté třídě to zdražili na 9 korun. A víte, kolik to stojí pro dospělého? 19. Takže to fakt se radši vyplatí, nevím, vzít si auto nebo si zjedlo Targo, ne? Ale Targo bude dražší. Kort veselý. A ještě, když třeba, jakože naproti, třeba té tvojí dvojsedačky, se někde dodělá každých 5 minut. To prostě, já mám chuť prostě odejít. Za jízdy. Ona bude, že mě dodělá. Nebo když se mě dostačí prst do prdele a potom dělá. A chytne se nějaké tetyče. To opravdu potřebují čmuchat. Prostě... A jednou jeden řidič prostě jel, zastavil u banky, nechal ten autobus a šel si vybrat prachy. Tak asi si potřeboval koupit kafíčko na nádraží. Co ty víš? Nebo v tom buse je nějaký boomer, který na tebe prostě celou cestu čumí, vole. Proč na mě čumíš? Co to mám chuť mu ukázat vždycky, protože proč? Proč to děláš prostě? Jako, já nevím, ty boomři jsou fakt jako všude doslova. Já se nevím, že máme pomalý nejvíc boomrů jakože v Evropě. Je to poznat, jak v obchodech, o kterých bude další video, tak prostě oni jsou všude. Boomři nejsou maximálně tak někde na táboře pro děcka, nebo možná tam by byli taky. Ale jakože hlavně boomři sedou, protože mladých lidí je v autobuse průměr tak 10%, včetně mě. Zbytek? B-O-O-Mer. Já vám řeknu takovou poslední storku. To byla moje nejhorší jízda busem. Jel jsem o víkendu, jel jsem prostě tady do města. Ten autobus jel někdy o 4:30, tak já přesně nevím kdy. No. Dojdu tam. S koloběžkou, to je to horší. Řidič se protáčil oči. A to jsem si dovolil mu dát 20, když vstupné ještě stálo 8 korun. Promiň, že mě musíš dát 10 korun a 2 korunu, promiň. Jakože ten autobus má maximálně nějakých 50 jako lidí, se by tam mělo vejít. Teď teda já jezdím. A tam těch lidí bylo asi 70, ty vole, tam už by se fakt další 2 lidi určitě nevešli. No, ještě já s koloběžkou, já jsem reálně stál. Tam jak si kupují lístky, s koloběžkou. Prostě úplně u řidiče jsem tam stál. Potom tam spousta boomerů na sedačkách, spousta boomerů stálo. A teď jsem nějak jakože přes ty lidi pozoroval to, že tam byla nějaká prostě, že tam byla nějaká feťačka s nějakým prostě cigánským dětskem a to děcko se tam poblilo. To je něco, co opravdu chceš uklízet mezi 70 lidma blitky. A všetci jdeš na konečnou zastávku. Nikdo nevystupoval po cestě, nebo aspoň co jsem tam jel já, protože já jsem jel 3 zastávky. Protože to už všetci jeli na konečnou. No. A tam byl smrad, ty vole, to se nedalo.
Ještě k tomu ten řidič, ten motor totálně prostě trápil, on ty vole jel 30 na 6. To, ne, jakože, až zepředu to nepoznat, že to hučí jak se víně, to jako, proč? Ten motor ti něco udělal, nebo co? No to bude celé video. Já doufám, že se vám líbilo, já jdu tady zdvihnout ten zapalovač, co mě spadlo. A je to hezky a dalšího videa zase, čau.